Číselný obor 0 až 100 počítání po desítkách geometrie strana 7 cvičení 2 E. Přečteme si zadání. Vyznačte bod I, poté narýsujte přímku O a přímku R, které procházejí bodem I a přímku Z, která bodem I neprochází. Tak. Vyznačte bod I. Vyznačím bod I. Poté narýsujte přímku O. Pravítko, třeba takto, bude procházet středem. Přímka O. A ještě přímku R. píši, které procházejí bodem I a přímku Z, která bodem I neprochází. Takže si musím dát velký pozor, aby ani prodloužená přímka neprocházela bodem I. Takže jednoduše to udělám asi takto. A tady jasně neprochází bodem I. A jakže se jmenuje přímka Z? Z. Výborně. Tak. R, přímka R, přímka O procházejí bodem I a přímku Z, která i neprochází. Máme? Chápem? Samostatně dokážeme do sešitu.